Mamma Fonte. É assim? Sim. Tá. O que você quer dizer? Você quer dizer que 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 você quer dizer Dámy a pánové, kočky si uvedeme smět Libonce. Velký potlesk pro kočky. Ještě položte to rovno. Ještě uděláme na malinkou úpravu. Holky, která z vás tady má nejsilnější mamku? Ty taky zavolej, prosím. Mami! Jak se jmenuje mamka, která má dítě? Pojďte, pojďte se, jste vyvolená. Lucy, kdo z vás tady má nejsilnější otačku, zavolejte ho. Strejdu, dobrý, jak se jmenuje? Lukáš! Strejda Lukáš. A mamka Maruška. Haló, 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 haló. Vážení, není spíš horoc hlasu. Hledá se strejda Lukáš a mamka Maruška Kratučková. Maruška Králičková nechce dostavit do ředitelny, zlobila to, nebo tak nějak. Strejda Lukáš. Strejda Lukáš. Strejda Lukáš. Strejčku. Strejdu. Oni tady nejsou nebo co? To je naprostá katastrofa. Já to, víte co? Nevadí. Nevadí. Kluci, vy tady si to úplně odhadí víte. Máte na to tři vteřiny. Jedna, dva, dobrý. Holky, vyberte si kolikoliv kontejner vidíte, máte na sobě. Dvě vteřiny. Dobrý. Tak, všichni ostatní dvě zadu, ale nechce odvedu, jo? Protože mě hodně zajímá, jestli holky opět mají si kluky. Tak, fanoušci, jste připraveni? Ano. Kočky připraveni? Holky připraveni? Tak, jdu, vlastně to nemají dobrý, ale moc, ale... No, dobře. Připraveni na teď! Jich dosah si ještě teď neumíme všichni představit. Je přesně 15 hodin, jo? A 15 hodin začíná prodej tombolu. Slyšíte dobře, dneska je tady tombola, budete vyhrávat, budete vítězit a teď 15.00 v hodině 3, která právě odbyla, začíná prodej tombuly. Kdybyste nevěděli kde, nebo tak něco, tak tady uvidíte takové puře, které mají krásná zelená trička, ty vás nasměrují. Je to jasný? Chci tady někdo vyhrát s tombole? Perfektní. Lístek stojí polu, pětikačku neboli důra. Vidíte úplně na pohodu. Já teď pustím jednu písničku, během té se můžete nějak cokoliv a koupit si lístek do tombuly a pak budeme pokračovat v našem programu. Je to jedna prodejně tombulová písnička. Ale samozřejmě.